který tým má nejlepší střed zálohy, stejně jako u útočníků nejde o jednotlivce, ale snažíme se vybrat nejlepší trojici jako celek z jednoho týmu. No a do komentářů mi napište, kdo má podle vás nejlepší zálohu na světě. Já jsem Práža a vítám vás u nového videa na Fotbal Netradičně TV. Začneme týmem, který je známý tím, že měl několik let tu nejlepší zálohu na světě. Trojice Busquets, Iniesta, Xavi byla ve své době nezastavitelná, ale jejich doba už je pryč a my se musíme soustředit na současný kádr. V týmu je několik středních záložníků, ze kterých bychom klidně mohli udělat i tři trojice, ale spoustu z nich z mého pohledu nemá na úroveň Barcelony, minimálně ne na základní sestavu. Pokud se však budeme bavit o třech hráčích v základní sestavě, tak dostaneme relativně silný střed pole. De Jong, Arthur a Busquets to není vůbec špatná trojice. Je pravda, že zde chybí jeden vyloženě tvořivý hráč, který by pomohl útočnému trojlístku při tvorbě hry, protože Arthur je skvělý při přechodové fázi, jenže mu chybí odvaha a kreativita v poslední třetině hřiště. De Jong s Busquetsem najednou na hřišti jsou podle mě trochu navíc a úplně by stačilo, kdyby zde byl pouze jeden z nich, a to v pozici defenzivního záležníka díky čemuž by se uvolnilo i jedno místo pro vyloženě tvořivýho hráče. Jenže je to Valverde a tam se příliš velkých změn asi nedočkáme. Z mého pohledu to teda není špatná záloha, ale stejně jako útok, tak není úplně tak 100% vyvážená jak bych si třeba představoval. Liverpool jsem v minulém videu naopak chválil, že mají nejvyváženější útok, ale se zálohou to taková sláva není. Nechci říct, že by to byl nějaký propadák, to určitě ne. Záložní řada Liverpoolu je dostatečně kvalitní, ale chybí někdo na standardní v tvorbě hry. Jako celek fungují dobře, do celkové koncepce týmu zapadají a plní roli energických fotbalistů, kteří celých 90 minut létají po hřišti, ale nebezpečí Liverpoolu je v křídelních prostorech. středu pole bych se teda nějakým způsobem extra nebál být trenérem soupeře. Fabinho je skvělý defenzivní záložník, Wijnalduma považuji za nadstandardního box-to-box -box fotbalistu, ale v trojici mi ještě chybí jeden klasický tvůrce hry. Ať už je to Keita nebo Henderson, tak ani jeden z nich tenhle atribut nesplňuje. Jsem teda přesvědčený, že v tomhle videu určitě narazíme na lepší záložní trojlistky. Jako celek je Liverpool skvělej, ale po poslední v brance a středu obrany vidím právě střed zálohy jako největší slabinu, která je může limitovat v dlouhodobém maratonu a klidně i v boji o ligový titul. Zatím to ale pro Liverpool vypadá více než dobře a do sezóny vstoupili fantasticky. Naopak Tottenham se letos trápí a nedokáží se dostat na vítěznou vlnu. Jsou jedním z největších zklamání letošní sezóny Premier League. Každopádně záložní řada ve složení Eriksen, Dombele, Winx je skvěle složená a jedná se o velice na standardní kvalitu. Dombele s Winksem plní roli defenzivně laděných fotbalistů, ale s tím, že jsou oba velice silní na míči a dokáží dát komu přihrávku na ofenzivně laděné spoluhráče. Jako bonus společně s nimi nastupuje Eriksen a jestli někde chyběla kvalita v poslední třetině hřiště, tak s Eriksenem vám zaručeně chybět nebude. Samozřejmě v letošní sezóně se to Čežce obhajuje, protože Tottenhamu se vůbec nedaří a Eriksen zažívá nejhorší sezónu od příchodu do Anglie, ale dlouhodobě tahle rovnice určitě platí. Zkrátka, Eriksen, kreativita spojená s produktivitou, tam není co skazit. Ať už se bavíme o gólech nebo asistencí, tak Eriksen je zkrátka záruka, že kanadský body doručí. Zároveň je v týmu Sisoko, v ofenzivnější pozici je také ale nebo Lo takže takže početíno má několik různých možností, ze kterých může vybírat. V to, že tohle to funguje, je druhá věc, ale kvalita je tam určitě obrovská. Uprostřed hřiště v Bavorsku vládnou dva bývalí hráči Barcelony. Tiago v pozici zataženého tvůrce a Coutinho v poslední linii pod útočníky s jasnými úkoly vytvářet šance pro své spoluhráče. Společně s nimi je uprostřed hřiště také Němec Mich a podobně jako u Tottenhamu se bavíme o skvěle vyvážené záloze pouze s tím rozdílem, že Bayern má ještě o stupínek kvalitnější fotbalisty. Přece jenom dvojice Tiago Kimich hloubě ve středu pole, to je vlastně neuvěřitelná síla. A oba jsou skvělí na míči, oba jsou silní defenzivně a přesně tohle je dvojice, kterou chcete mít za svými zády, pokud jste ofenzivní hráč. Jednak vás pohlídají defenzivně, ale zároveň dokáží zrychlit přechod do útoku a značně tak pomáhají při tvorbě akcí. Coutinho v pozici ofenzivního záložníka sice ztratil na své reputaci během působení v Barcelony, ve které se úplně nedokázal prosadit, ale stále je to rozdílový hráč a když ho dáte na správnou pozici, což Bayern dává, tak vám to dokáže splatit skvělými výkony a sám umí rozhodovat zápasy. Zatím to ještě není starý Coutinho, ale v Bayernu šel hodně nahoru a já věřím, že do konce sezóny bude jeho forma s přibývajícím sebevědomím neustále gradovat. Zálohu v létě konečně řešila také Paříž. Přišel Herrera a Gana, kteří doplnili Veratiho. Už v létě jsem oba přestupy hodně chválil. Sice jsem si dokázal představit někoho mladšího, ale konečně se Paříž dokopala k nákupu záložníků, kteří nemají hvězdné jméno, ale jsou pro tým nesmírně důležitý. Podobné pracanty, jakými jsou Herrera nebo Gana, zkrátka v Paříži nikdy neměli. Na jednu stranu je pravda, že záloha v tomhle složení není úplně vyvážená, protože Gana s RRO jsou typově hodně podobní. Oba jsou to pracanti, kteří mají fantastickou fyzičku, ale směrem dopředu týmu nedokážou dát potřebnou kreativitu. To sice dokáže Veraty, jenže z pozice defenzivního záležníka je příliš daleko, aby mohl ovlivnit dění v poslední třetině hřiště. Paříž má teda největší problém s absencí kreativního hráče uprostřed pole, ale vzhledem k tomu, že mají na křídlech dvojici Neymar Mbappé, tak to dokáží tímhle způsobem kompenzovat. Záloha Bayernu je však bez sporu mnohem kvalitnější, vyváženější a celkově prostě na vyšší úrovni. Chelsea toho od minulé sezony příliš nezměnila, ale pouze jediný hráč mě donutil svěřence Lamparda do tohle žebříčku zařadit. Dvojice Kante Jorginho byla v Chelsea už minulý rok, ale chyběl zde třetí hráč, který by dokázal zajistit tolik potřebnou kreativitu v poslední třetině hřiště a to je právě případ Mounta, kterého vytáhl z akademie, respektive po návratu z hostování Lampard. Talentovaný anglický záložník je dokonalým pojítkem mezi běhavým kantem a dirigentem Georginem. Jo, zatím spolu hrajou pouze chvilku, takže nemají úplně zažitý automatizmy, ale v téhle trojici vidím obrovský potenciál a co se týče Mounta, tak já si myslím, že on může být jeden z těch top záložníků v následujících letech, protože potenciál v něm je obrovský a co se týče Kanteho, to je prostě nejlepší hráč na svém postu a Giorgino taky má svoje kvality, i když je často kritizovaný, tak já osobně mu třeba věřím a vidím v něm, že je dostatečně kvalitní na to, aby mohl hrát v top týmu. I když ne vždycky ty výkony dokáže předvíst, tak já si myslím, že je často příliš, ale až příliš kritizovaný. Uvidíme ale, jak to bude fungovat ve zbytku sezóny. Každopádně, pokud Mountovi vydrží forma a úplně ho neutaví, protože nemají za ní žádnou náhradu, tak dávám Chelsea velký šance na umístění v top 4. Ale zároveň jejich záloha bude podle mě patřit k těm nejlepším v Premier League a to nesmíme zapomínat na to, že je stále zraněný Loftus. V moment, kdy se vrátí Loftus, dost možná by mohl se dostat i do té základní sestavy. Já mu, já mu celkem věřím, protože pokud se nezraní, pokud mu vydrží zdraví, tak já mu hodně věřím, že by mohl promluvit do základní sestavy. Každopádně tolik už o Chelsea, ale jak je na tom záloha Manchester City? Dokonale vyvážená mašina s fantastickými individualitami, který jsou schopný udělat rozdíl jedinou přihrávkou. De Bruyne pro mě úplně nejlepší záložník na světě, naprostý genius. Pokud máte v týmu jeho, víte, že dokáže vymyslet něco speciálního téměř v každém utkání. Ať už je schopný branku sám střelit nebo ji pro své spoluhráče vytvořit. Když vedle ní postavíte ještě Davida Silvu, dalšího kreativního borce, tak víte, že vaši útečníci se rozhodně nudit nebudou a dostanou se do několika, ale několika šancí. Všechno je to ale o rovnováze a proto je taky důležitý, aby někdo jistil střed pole po defenzivní stránce. Od toho je na hřišti nově příchozí Rodry a téhle role se zatím zhostil skvěle. Pořád k němu mám ještě nějaký výtky ve srovnání s Fernandínem, který byl podle mě úplně dokonalý, ale srovnávat ho s ním je více než složitý. Z mýho pohledu se teda jedná o nejlépe vyváženou zálohu, která má zároveň nejlepší individuality. Jo, prostě tahle záloha je pro mě top of the top. Myslím si, že momentálně nikdo nemá lepší zálohu naš, na světě než právě Manchester City. Trojice David Silva, Kevin De Bruyne a Rodri, je, to je prostě totální luxus. A v neposlední řadě mají na lavičce k dispozici trojici Fernandinho, Foden a Gindogan. Takže znovu extra kvalitní hráči, kteří by hráli v drtivé většině týmů v základní sestavě. Jo, v Manchesteru City jsou však rádi za místo náhradníka, nebo respektive nejsou úplně rádi, ale nemají moc na výběr, protože ta konkurence je takhle obrovská a to nesmíme zapomenout ani na Bernarda Silva, který čas od času také nastoupí z prostředka. Jo, takže konkurence je tady v skutku obrovská a to pouze potrhuje, proč je považuji za nejlepší zálohu současnosti. Jo, pokud se podíváme na jiný týmy, tak jasně, neříkám, že nemají takovou kvalitu, ale když se podíváme na City, tak tam to není jenom o jednom hráči. Jo, už jenom fakt, že tam mají Kevina. Kevin udělá hrozně moc, ale není to jenom o něm. Vedle ní prostě David Silva. To je hráč, který by byl snad v každém týmu League jako hlavní hvězda. A to už mu je, to už prostě není nejmladší, že jo. A Rodry, myslím si, že on přišel a ukázal, že patří k těm top-top defenzivním záložníkům. A tohle bylo něco, čeho jsem se si ty nejvíc bál, jak dokážou nahradit Fernandíně, ale vzhledem k tomu, že koupili Rodriho naprosto dokonalý nákup, tak si myslím, že v tomhle tam žádný problém už nebude a respektive vidíme, že tam ani není. No, ale vy mi do komentářů dejte vědět, kterou záložní trojici vy jste vybrali vy, nebo která je podle vás nejlepší, případně jestli třeba nesouhlasíte s ničím, co jsem řekl, tak mi to určitě napište do komentářů, můžete se tam rozepsat, proč a když tam vznikne něco zajímavého, tak o tom s váma rád pokecám. Ale pro dnešek už je to všechno, tak se mějte přesně tak, jak chcete a zatím ahoj ahoj.